Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já vám dneska ukážu, jak se dá vytvořit tenhle trojúhelníkový šál. Já jsem na to použila pěkně tlustou vlnu a 9 háček. A jak jsem to udělala, to vám ukážu teď. Tak, tady je moje vlna. Je to Kerenty Cake, je to relativně tlustá vlna a jak jsem říkala, použiju 9 háček a jak vidíte, tady je zase takový barevný přechod do červena, do růžova, trošku fialové. Je to 240 gramů a 80 akryl, 20% vlny. Tak a jmenuje se ta barva Spiced Cider, nebo tenhle druh té vlny. A já tady zprostředka najdu ten začátek toho klubíčka. Tak to šlo docela rychle. A podívejte, tady ještě další barevný odstín. Tak, ale já budu potřebovat zevnitř ven a začnu tedy 6 očky. 1, 2. Tak 2, 3, 4, 5 a 6. Vidíte, opravdu se s tím dá hezky pracovat s tou vlnou. Tak jestli by se to ale chtěli mít trošku užší nebo pevnější, tak můžete vzít menší háček. Tak a teď ty 3 očka mám do výšky a zapíchnu tedy do toho 3. očka. Tak a tady protáhnout a tady mám první sloupeček a hned zapíchnu tady vedle, protáhnu a zase 2, tak a ještě ten 3. sloupeček, tak a to samé ještě 1 a podívejte, tady mám tedy docela už velký kousek jenom z těchto pár oček a z těch 3 sloupečků, tak. A já myslím, že to je tak 2,5 cm do výšky a další kostička, nebo ten další čtvereček, bude zase 6 oček a teď zase zapíchnu tady do toho 4. očka a udělám tam ten sloupeček, jako jsem to dělala s tím předešlým a hned tady taky 2 a 2. Tak a teď tady mám tedy ty 2 kostičky a ty spojím tady. Tak, řetízkové očko a mám to hezky spojené a mám to ty 2 kostičky spojené na 2 růžkách. A pokračuju dalším kostičkou, tak a přímo tady do těch oček ty 3 sloupečky, tak a jde to opravdu hodně rychle a jak vidíte, mám tady hned další ten čtvereček a budu pokračovat. Tady mám ty očka, tady mi to začíná a to je ten první, ta první kostička a teď pokračuju dál, zase vezmu 6 oček, tak každý ten čtvereček začíná 6 očky, je to opravdu jednoduché, pořád se to opakuje, tak otočit a tady zapíchnout do toho 4. očka, hned vedle zase sloupeček a tady do toho rovnou zapíchnu a tady se to propojí a tady zase do výšky. Tak a tady to takhle oháčkuju a zase 3 sloupečky. Tady zase 1 řetízkové očko,
Tak, tady do výšky 3 a zase 3 sloupečky. Tak a v té třetí řádce tady mám zase 3 ty čtverečky a vidíte, jak mi to tedy roste. Já teď udělám ještě tu čtvrtou řádku, abyste viděli, jak začnu. Tak zase 6, otočit, zapíchnout do toho čtvrtého. Tak a teď vám hned ukážu, jak to bude velké, když udělám tu čtvrtou řádku. Tak, 3, zase řetízkové oko, očko a zapíchnu tady. A je to opravdu hodně jednoduché a hodně rychlé. Tak, a teď už jsem tady u té poslední řádky. Jedna a dva a tři. A jak vidíte, tady už máme ten první barevný přechod. Tady ty první, nebo tady ten trojúhelníček na začátku, ten mám v té červené barvě a tady už mám tu zelenou a teď to ještě trošku poměřím. Tak, tady ten malý čtvereček je, já jsem říkala 2,5 cm, ale má tedy 4, tak to jsem neúplně správně odhadla. Tak a takhle nakonec to má už 16 centimetrů, takže to jde opravdu hodně rychle to roste. A jak vidíte, za chviličku jsem upletla tak, nebo uháčkovala takovýhle velký kus, takže to rychle ubíhá a to člověka i motivuje tedy háčkovat dál. A já teď tedy budu pokračovat a ukážu vám, jak se to potom bude vyvíjet, nebo jak ten šál bude vypadat a budu pokračovat úplně stejným způsobem. Celé se to vlastně opakuje, jako jsme to dělali doteď. Tak a tady je ten slíbený update a jak vidíte, už se mi to tady pěkně zvětšilo a i ty barevné přechody začínají být tedy pořádně vidět. A teď už se dostávám zpátky k takové červené barvě a tady vidíte ty malé čtverečky, nebo ten vzor je opravdu hezky vidět. Tak a jak vidíte, já jsem se dostala na konec té vlny a tady na konci je tedy teď zelená barva a to bude teď můj i ten můj poslední řádek. A na té spodní straně tam je takovýhle cikcak vzor a ten i tak zůstane. Tak a já to tady odstřihnu, ten zbyteček té vlny, vytáhnu a tady to zatáhnu a teď mám tedy tuhle vlnu na zapošití a samozřejmě taky musím zapošít tu začáteční vlnu. A ještě vám ukážu, jak tedy ta šála, ten šál vypadá. Takhle, když to roztáhnu, tak se mi to ani nevejde všechno do obrazovky, ale člověk hezky vidí tady ty malé polštářky nebo ty čtverečky, které se potom i tady do sebe zbíhají s tím barevným přechodem. Myslím, že je to opravdu hezký vzor a s tou vlnou se taky moc hezky pracovalo. Doufám, že se vám tenhle návod líbil. Pište mi do komentářů, jestli to někdo z vás vyzkoušel a jak se vám to tedy, když tak
povedlo. Já se budu každopádně těšit za palec nahoru a zase na příště u jednoho z dalších videí. Ahoj!